Ahoj lidi, já jsem Honzín z Temných jezdců a v dnešním videu se cestou zastavíme ve Vídni na zámku Schönbrunn. Předtím si ale ještě řekneme něco k videu předcházejícímu, který bohužel nemá komentář a jedná se o klášter Ettal. Opatství zde založil v roce 1330 tehdejší římský král Ludvík IV., řečený Ludvík Bavor. Žil od 1. dubna 1282 do 11. října 1347. Klášter byl téměř celé 19. století nefunkční. V areálu se nachází slavný barokní kostel zasvěcený na Nebevzetí Panny Marie, již slouží nejen samotným benediktinským mnichům, kteří zde dodnes žijí, ale jedná se také o poutní kostel, takže pokud jste milovníkem krásné architektury nebo věřící, můžete tento kostel navštívit, prohlédnout si krásné budovy, případně se v kostele pomodlit. Klášter hraje v regionu docela důležitou úlohu, neboť je zřizovatelem benediktinského gymnázia v Ettalu. Zároveň se zde dosud vyrábí pivo a proslulý ettalský klášterní likér. Tento likér patří mezi bavorské speciality, které nikde jinde než v tomto regionu neseženete. Jedná se o typický bylinný likér, speciálně připravený a kořeněný. Recept na jeho výrobu vám pravděpodobně nikdo neřekne. Ale je o něm obecně známo, že obsahuje 42% alkoholu a vzhledem k jeho specifické chuti se nedoporučuje a údajně to ani není možný konzumovat ho ve větším množství. Můžete ho vidět buď v zelené, a nebo ve žluté barvě a svůj speciální buket získává tím, že dozrává v dubových sudech. Ty za určitých podmínek můžete vidět. Co se týče založení kláštera, je to trošičku zapeklitý. Vzhledem k tomu, že počátek historie kláštera sahá až k roku 1330, je obtížné zjistit přesné informace o tom, jak k jeho založení došlo. Kdo chce, může mu stačit legenda, která praví, že dne 28.4. leta páně 1330 tudy procházela družina římského císaře Ludvíka, který se vracel z Itálie. Jeho kůň na jednom místě 3krát poklekl, což bylo pro císaře znamení, aby zde založil klášter. To k předcházejícímu videu.
Dnes se tedy zastavíme na zámku Schönbrunn ve Vídni. Schönbrunn byl od druhé poloviny 18. století do roku 1918 letním sídlem rakouských císařů. V zimním období bydlela císařská rodina v Helfburgu. V blízkém okolí zámku se nacházejí rozlehlé zahradní prostory, které byly spolu se zámkem v roce 1996 zařazeny na seznam světového dědictví UNESCO. Místo, na kterém byl zámek vystavěn, si již na počátku 17. století oblíbil císař Matyáš. Tryskal zde tehdy pramen čerstvé vody, u kterého císař vystavil sochu nymfy a nazval jej Schöner Brunnen, neboli krásný pramen. Nechal zde vystavět i lovický zámeček, který byl bohužel těžce poškozen Turky při druhém obléhání Vídně v roce 1683. Později zde začal Johann Bernhard Fischer von Erlach na zakázku Leopolda I. stavět ohromnou barokní rezidenci, která měla překonat Versailles francouzských králů. Leopold měl ale důležitější problémy než výstavbu nového Versailles a dnešní podobu zámku mu dali až za Marie Terezie. Její oblíbený architekt Niccolo Pacassi plány realizoval v redukovaném měřítku. V roce 1830 se tu narodil císař František Josef I., které své poslední léta trávil výhradně v tomto zámku a také zde zemřel. 2 roky po jeho smrti, tedy v roce 1918, zde poslední císař Karel I. rezignoval a tím skončila monarchie. A krátce na to zámek přešel do správy Nové republiky. Od té doby patří díky svému historickému významu, poloze a velkolepému architektonickému vybavení mezi hlavní pamětihodnosti Vídně. Toliko k zámku Schönbrunn. Já vám přeji, abyste si užili zbytek cesty. Pokud se vám video líbí a chtěli byste vidět a slyšet další informace o jiných zajímavých místech ve hře Euro Truck Simulator 2, případně American Truck Simulator, dejte odběr, like a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.